Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, a já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra Nuclear Dawn, která je na Steamu celý víkend zdarma, můžete si ji koupit poté, co si vyzkoušíte se 75% slevou, takže já jsem se už mrknul na multiplayer. Tato hra je čistě multiplayerová střílečka, dalo by se to přirovnat něčemu jako je Team Fortress, nebo prakticky bychom mohli spojit Team Fortress a jakousi strategii a dostali bychom tuto hru. Je zde jeden člověk, který všechno řídí, který udává rozkazy a potom jsou tady hráči, kteří hrajou za jednotlivé jednotky a kterým ten jeden člověk velí tak, že nyní si zvolíme jeden z těchto dvou, dáme si automaticky a máme tady různé povolání, takže útočník, jakýsi exo, potom špion a podpora. My si vezmeme špiona a nyní si vybereme místo, kam se spavneme, takže tady to bude asi ideální, potom tady můžeme vidět, že máme různou výbavu, jakožto a asi si nemůžeme stejně nic vybrat. Asi ne. Takže hrát, připojíme se. Připrav se, 10 vteřin na spawn, takže teďka někoho sledujeme. Podíváme se, kolik je tady lidí. Kriste, pane, těch je. Je tady spousta lidí, asi tak, no, nechci říkat kolik, protože nemám nejmenší tušení. Takže toto jsem já, mám svoji odstřelovací zbraň, tohle je zničený mrakodrap. A tady toto jsou jakési lasery, které určujou, které musí být evidentně spojeny s různou budovou. Já jsem za jednoho hráče, za toho velitele nehrál, takže vůbec nevím. Takže já hraju za špiona, který má konkrétně sniper, klasika, potom má jakousi malinkatou pistolku a dále má užitečnou schopnost, která se jmenuje neviditelnost. Ano, neviditelný špion, který je evidentně hodně účinný. A dále mám nějakou zbraň, jakožto, nemám nejmenší tušení, mám milý zbraň, dva nože, ale ty nevím jak použít, což je poměrně škoda. A můžeme vidět, že tady se nám právě něco staví. No a já jsem tu hru hrál velice krátce, takže já prakticky o ní vím jenom tady to, co jsem právě řekl. No a nyní bychom měli postupovat dál, aby jsme, a tam někdo je. Aby jsme udělali to, co po nás náš velitel chce, což prakticky v tuto chvilku je nevím co, abych pravdu řekl. Tak já se pokusím, ergot, někdo mi zabil, co měl zbraň MP500 a to není dobrý, takže já si počkat, zkusím si změnit, ne. Zkusím si změnit zbraň, kterou mám konkrétně. Protože, no tak, změň tu zbraň. Opravdu nemůžu změnit? Evidentně ne. Takže zhůru do hry. Zkusíme se spavnout tady to bude možná lepší dokonce. 6 vteřin, než se spavneme, můžeme vidět tady mapu, tohle bude nějaký velký strategický bod. Dále ten velitel musí, já nevím, stavět různé věže, stavět napájecí věže, potom různé... Merik! Potom různé obranné věže, Hergotuma se nejde. No a nyní se teďka proběhneme, aby jsme neumřeli tak špatně, jako se nám to podařilo v minulé chvilce. To je náš, to je hydrant a to je rotující modrý válec, co? Tak to je skvělé. Tak tady mě někdo odsud zabil. Oh, tam je turet, bolí, Merik! A dobře, turet bolí, osobní poznámka. Zkusíme se dostat... Moc hezky umístěný tu, takže zkusíme to touhle budovou. Nemůžeš mě hnilnout, ty nejsi medic, sakra. Zkusíme se dostat kam si sem. Oh, sorry, promiň, jsem s tebou, bez problému. Takže já se s nevítelným, aby se mohl oblídnout terén v klidu. No vidíme, že tady je jeden turet, potom nepřítel a je tady toho poměrně hodně. A už nevím, kdo střílí, ale umře. Co je to? Mina? Ach bože. Dobře, odviditelníme se a zkusíme to jinudy, tady to evidentně nepůjde. Lítací auto, kupte si nyní. Ne, děkuju. Já bych rád zničil ten turret. Ale nevím, jestli to vůbec dokážu. Nemůžu tím projít? Ty tedy, že jsme v době, kdy se dokážu zneviditelnit a nedokážu proskočit sklem? Zajímavá doba, těším se na ní. Pokročila výstroj. Turret bolí. Dobře. Takže zkusíme se zneviditelnit, zkusíme projít do jakéhosi smysluplnějšího úhlu, tady je nějaký nepřítel a opět turet. Vpravo dole můžeme vidět indikátor mého zneviditelnění, který je v tuto chvilku poměrně nízko, že se zviditelníme. A já se pokusím nenápadně turet. Nenápadně, tady někdo je. Zatím to s tou sniperou moc neumím, abych pravdu řekl, tady někdo mi umřel. Že se ho pokusím zabít a to se mi určitě nepovede. On stál na místě, já jsem se netrefil, trefil jsem se. Zneviditelníme se a změníme pozici, protože to bude to nejinteligentnější, co v tuto smutnou chvilku budeme moc udělat. Tak, on mě viděl? Jak to, že mě viděl? Tam byla mina. Nemusel mě vidět, stačila mina. Takže, podíváme se nyní na druhé povolání, což bude konkrétně ne exo.
Vůbec nevím, to bude mít asi nějaký těžký kulomet, tady můžeme vidět, že si někdo změní pohledy dokonce, wow. Oblehací výstroj, jo, to zní jako skvělý plán. Takže máme obrovský kulomet pomocí tlačítka F si jak kdyby dřepneme a asi máme menší recoil, nebo já nevím. Takže teďka běžíme, vzhledem k tomu, že máme těžký kulomet, tak to není zrovna rychlý běh. Tak zkusíme se připravit na nepřítele případného. Upevnění obleku se z tebe stane živá střelecká věž. Děkuju mnohokrát. Živá střelecká věž. A kdyby chtěl být mrtvá střelecká věž, no, stačí se zařadit do nepřátelských linií a evidentně všechno bude v pořádku. Takže zmaškneme M-ko. Mapa, no, ta mi toho moc řekla. V tuto chvilku nesleduju mapu, ale snažím se někoho zabít. Což se mi zatím nějak extrémně nedaří. Co je smutné. Moje skóre je tragické 0. Ale aspoň to není v minusu. Což je stále přijatelné. Tak, připravíme se na to, že by nám tady někdo přišel nepřítel, my si roztočíme náš kulomet, který bude evidentně hodně silný, protože je těžký a pomalý, ne, tady jsou ještě naši přátelé. Dobrá, tady naši přátelé, půjdeme dál. Trošku to tady rozvíříme. Tak, tam nás evidentně někdo objevil, takže já toho využiju. A tady někde. Dal jsem si kill. Skvělý postřeh. Dal jsem si další kill, to musí být opravdu, au. Tak, dal jsem si další kill, tenhle nebyl ani moc tak o skillu, spíš jsem se zmatkoval, tady někdo má stejného povoláka jako mám já, důležitá pomoc, neříkej. Musím si přebít, mám jenom 52 nabojů, což je poměrně málo, vzhledem k tomu, že tenhle umřel jsem, čím? Granát, no, co se dá dělat. Takže, za tohohle jsme si dali dva killy, takže si uděláme na dalšího, což bude podpora. Bude asi obyčejný healer, 10 vteřin, respawn pro healera, to je za trest. Proč za něho by někdo hrál? Ale to myslím, že nebude pro jednotlivé povolání, to spíš bude pro jednotlivou událost. Takže mám tady tohle. Tohle zbraně opět jakási rychlá, dále tady máme pistolku, dále tady máme healovátko a dále tady máme hergot, to je špatná cesta už zase. A potom granáty, které hážeme, myslím, Fkem? Ne, Gčkem? Ano, Gčkem. Takže, najdeme si jakýsi vhodnou pozici a vylečíme naše přátelé, kamarády, spolubojovníky. Tenhle už nepotřebuje a to je výhoda, tenhle by mohl chtít, pojď sem, já ti healnu, na, tady máš, svítící krabičku, nechci svítící krabičku, vem si ji, a evidentně ho healuju, skvěle, vylečit 20, a tady někdo byl, jsem se ho zasekl, mohli jsme vidět, že jsem se ho zasekl, avšak stále, i přesto to nebylo užitečné, protože jsem zemřel, zkusíme to ještě jednou, zkusíme si vzít jakousi výbavu, jestli můžeme vůbec, tady se mi nějak buglo okno, takže kašlu na to. Můžeme zahájit spouru, to bylo brněnsky, v spouru, která mi umožní, co to mám, plamenomet, kde jsem ho vzal, to je jedno, mám plamenomet, skvělé, dobrá tedy, takže zkusíme, co mám ještě za zbraně, plamenomet, pistolku, dobře, plamenomet, evidentně, co jsem to vzal za povolání, nemám nejmenší tušení, tady někdo umřel, tam nejdu, tam to vypadá bezpečně, takže budeme radši tady, tam je věž, a... Předí k sekundárnímu bodu pro jeho obsazování, už ho obsazuju a mám plamenomet, ten je užitečný na dálku teda. Obsazuju ho? Ano, vypadá to, že ho obsazujeme, takže ubývá modré, my jsme červení. Ubývá modré, nyní přibývá červené, dostal jsem 30 bodů, výborně. A tady po nás střílí, vypadá to, že jsme obsadili tento důležitý bod. Ano. Máme tento bod a teďka tady evidentně může náš hlavní lídr stavět, což je užitečné pro něj a veliká podpora pro nás. Tak, kam teď? Půjdeme jim dozad. Au, tady mě někdo bolí. Plamenomet na tebe! Plamenomet je silný. Plamenomet je hodně silný, teďka šlapnu na minu, já už to vidím. Že, tak se mi poslední době daří. Tak. Tady byl ten zmetek, co mi zabil. Ach, bože. Ale myslím, že jsi dal nějaký kill. Dal jsem si kill. Zabil jsem ho minou. Tou samou minou, kterou zabil on mě. Dobrá, tady vybereme si povolání, které tentokrát bude útočník, což je jakýsi primární povolání a což by mohlo být prakticky poměrně jednoduché, uvidíme, co bude mít za zbraně. Takže máme pistol číslo 2 a granáty, tohle vypadá hodně jednoduše. Pomocí zaměřovače dosáhneš výšené přesnosti, opravdu? Kdo by si to byl býval pomyslel, já ne teda. Tady po nás někdo střílí, já mám zvýšenou představivost a dostal jsem achievement klokany nesnáším, jak trefné. A jak trefné, něco mě trefilo,
Dobře, to se dá dělat, bohužel. Zkusíme ještě jednu za vojáka, za toho jsme si upřímně řečeno moc nezahráli. Zkusíme to ještě jednou, tady máme plno blbostí. Plno staveb. Tak. Smrt všem nepřátelům. A nedostal jsem ani ten. Já nevím, jestli se mi to zdá, ale to jde možná na Saurus engineu, avšak za to bych ruku do ohně nedal. Ergot. Protože všechno to vypadá, jak kdyby to udělal, jak kdyby to bylo Team Fortress, nebo Left 4 Dead, nebo Counter Strike. Všechny ty písmenka, ukazatele. Dobrá, takže jdeme ještě jednou za bojovníka. A zkusíme tentokrát nahrát poněkud větší body, než se nám podařilo. Vizor? Ach bože. Takhle to vypadá v sobotu ráno. Ne, tohle bude pravděpodobně jakýsi kukátko, které mi umožní odhalit neviditelné přátelé, což je určitě velmi vhodné. Vzhledem k tomu, že se kolem mě pohybují určitě neviditelní nepřátelé. Tak, zkusíme jít sem. Je tam ještě ten turret? Evidentně ne. Takže tady je turret. Granát, F-kem, G-čkem. Au. Co děláš? Já jsem s tebou. Ne, nejsem. Tak, si to sežer, ten granát. Tak, to si... Takhle dopadne každý, kdo si se mnou začne. Dobře, zkusíme to ještě jednou, tentokrát bych... chtěl bych, aby se mi podařilo hodit ten granát k tomu... No, tak tohle byla jedna možnost, jak hodit ten granát k tomu turretu, avšak nebyla moc účinná. Upřímně řečeno, zkusíme si ještě jednou vzít špiona, vezmeme si výzbroj. Tak jo, hrát. 9 vteřin za špiona. Ach, bože. Možná proto špiona nikdo nehraje. Aktuální hodnost 1. Mám hodnost 1? Jsem číslo 1? Jsem jednička? Nejsem, to je medic. Ne, není. Co to mám za zbraň? To je zbraň medika. Tady máme. Tak, lep koktejl, cože? Mám lep koktejl, co to dělá? A právě tlačítkem detonuju. Ano, to zní jako skvělý plán. Tudíž, z toho důvodu, naběhneme do nepřátelských řad, umístíme lep koktejl, neviditelníme se, to je rychlý, umístíme lep koktejl, bang, haha, krásný kill. Dobře, takže tady zničíme tady tuhle nesmyslnost. Doufám, že to mám zničit. Určitě to bude důležité a proto to zničím. Tak, poškozená stavba, zničená stavba. Tak tam je nepřítel. Kde jsi? Kde? Kam šel? Evidentně do jakýchsi zapovězených končin, odkud mě zabil, což je poměrně škoda. Zkusíme ještě jednou, vybereme si EXO, za kterým se mi poměrně narzilo. Hrát 10 vteřin, to je za teres, já už nechci hrát za EXO nikdy. 10 vteřin je příliš mnoho. Co se dá dělat, bohužel. Vzůru do hry. Tak. Pane bože, tenhle vypadá jako ze Star Wars. Jdeme dál, zkusíme se dostat dál. Tohle auto má kola? Co je to za špatně staré auto? Mohli jsme vidět, tady byl jakýsi reklama, která poukazovala na to, že je možnost zabít tady tohle nepřítele a dále tam byla možnost zakoupit si létající auto. Avšak ne v této hře, to byla asi pravděpodobně nějaká nenápadná reklamní kampaň a já jsem si teďka právě dal hezký kill, musím říct. Tak, tam vzadu jsou nějací, ale ty jsou asi naši, jo, ty jsou naši. Na ty kašlem. A tady proběhl jeden nepřítel. A tady je. Co to má pro Bůh, on mě ohlušil. On má ohlušovadlo? To chci taky. Ale zůstaneme o toho, že to bude právě pro mě raketomet. Že stát u sebe je velká hloupost. Tak, další kill. A další smrt. Skóre 374, to doufám, to je pěkné skóre. Na to, že to hraju poprvé, no prakticky po druhé, ale budiš, hraju to po druhé. To myslím není zas tak strašné skóre. Jdeme dále. A teďka už si dáme poslední smrt, protože myslím, že jsme ukázali ze hry prakticky všechno, co jsme mohli, po čem jsme mohli toužit. Takže uděláme se sebe živou střeleckou věž. A budeme kempit, protože skvělý plán. Počkáme, až tady někdo prostě proběhne. A což může, tam je někdo, vidím ho. Chtěl bych to přiblížit. Jsem živá střelecká věž, nechte mě být. A už ty asi od živá střelecká věžuju a on zrovna tam někdo vyběhne. Jaká ironie. Tak. Takže teďka tam někdo není, takže já se zvedám a právě tam začnu běhat nepřátelé, není pravda? Určitě. Takže,
A dáme si ten kill, což? Máme jenom 320 životů, což je zhruba polovina her, god. Tak, ty bys chtěl utéct? No, povedlo se ti to. Já ale jenom pro tento krát, tady si něco staví. Zničíme. Granát? Nemám? Co je to? Je to naše? Je to naše nebo ne? Asi ne, když za to všichni střílí. Dobře. Tak, zkusíme jít dál, zkusíme zabít nějaké nepřátele, což zní jako skvělý plán. Potřebujeme přebít? Ano, tragicky. Potřebujeme přebít. Tak, a co tady máme? Hello Kitty. Přístroj? Ne, děkuju. Ten už evidentně někdo přede mnou zničil. Gratuluju. No a, wow. Spousta modrých budov, což značí, že tam jsou nepřátelé, takže já jsem tady zasek. Nemůžu vyskočit. Jediná věc, co můžeme v tuto chvilku udělat, udělat ze sebe živý turet. A počkáme si na jakéhokoliv nešťastníka, který projde mojí cestou. No právě jsem oprašil, sakra. Příliš mnoho mluvení a málo činů. Hej, Ergot, ale já potřebuji se odsud fakt dostat. Tak, co tohle to vyřešil? Stačí si dřepnout. Takže najdeme nepřítele. Zde jsou. Zdravím vás, pánové. Jmenuji se Terak tady a já jsem se vás rozhodl zabít pro uskutečnění dobrého videa. Tam je ještě nějaký zoufalec, který brzo zemře, další kill. Ale tahle hra není jenom o killech. Tahle hra rozhodně není jenom o killech. Tahle hra je o spolupráci, o taktice a o využívání. Nebyl to nepřítel? Ne, nebyl. A o využívání nejlepší možného. Já jsem jak Demolition Man, prostě jdu. A nic mě nezastaví. No, krom prázdného zásobníku, ten mi je mohl zastavit. Přebíj to rychleji. A sakra. Takže dobře, já myslím, že jsme pokryli dostatečnou část této hry a ukázali jsme, o čem tato hra je. Dámy a pánové, toto je hra Nuclear Dome. Pokud si máte zájem stáhnout, rozklikněte si popisek videa, hru si stáhněte a pokud se vám líbí, nezapomeňte si ji koupit, protože tento víkend na ní máte slevu 75%. Dámy a pánové, pokud vám toto video líbilo, určitě nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se podívat na YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.